Ahoj, já vás vítám u mého druhého dílu z hry Geometry Dash Light. Je to velmi zábavná hra, jestli měníme panáčka. Mám jeden díl z toho, ale nebyl moc dlouhý, protože jsem se asi moc stekal. Háčko je hezký. Jsem asi tohle. Takhle. Tak se mi to líbí. Back on track mám nový rekord, ten jsem si udělal, no a ještě Best of the Brace mám. Ježiši, co dělám? Thank you! Thank you very much. Jo, kde to jsem? Ježiši, tady je tma. Ježiši, ne, bez 40%, wow. To už se do tady mám 30, tady do tady, na tady 43, aha, tak furt máno. 19. Ježiši, to má stejnou barvu, jako mu bylo taková tánu. Pam, pam, para, pam. Ježiši, ta hudba, to je tak hezká. To prostě musím tancovat, já to nemůžu hrát. Co to má být za reklamu, jako nějaká bez hudby? Byla nudná reklama. Ježiši, X-step. Ta hudba, ta je tak dobrá. Jo, já jsem ale docela daleko teďka byl. Tak co jsem dal? Chant let go? Nebo jumper? Jsem skokan, yippee! Jumper! Thank you very much, my friends! Ježiši, co? Po kterého jsem se to odrazil, jsem na chant let go. Tu mám taky nový rekord vlastně, co vám neřekl, 23, no. Ježiši, ta hudba se začala zvedat a já prostě si ji leknul. Já už jsem přes Polar, prostě, jako mě ten Polar, prostě je strašná mapa, to i Dry Out mi dali. A ani to mi nejde, Dry Out. Já chci tancovat do té hudby, prostě to nejde. Musím se soustředit, ale. To už jde líp. Jako mi to jde líp. No tak to teda. Thank you very much. Fuck moc thank you. No, to je pravda. Jestli. Aby se mohl ty dvě hry vystřídat, ještě si dva jela tam mám u toho. Že ten ještě na svém YouTube nemám. O, až dojedu jako tohle. Tak až to dojel, to už jsem to dojel. Nomenok M. To je taková výchozní mapa střední. Fakt super to byla změna. Skvělá změnička. Ježiši, kdo to tady mluví?
nějaké Ježiši, žádný achievementy nechce, aby mi tam vyskakovaly, sakra. No a kvůli tomu jsem se rozhodl ukončit toto video. Pitomej pokr. A nebudu ho ještě končit teda, no. Tak myslíte. Robert Rape ještě jednou. Končím, tak jako jo. Ježiši, co to je za hudbu? Fuck. Prostě musím to kazit. Stojím takovej to, není to moc dobrý na tu hlavičku, ani na fyziku, prostě je to divná hra, takže ahoj! Počkejte, on to zapomněl. Jo tohle!